jít. Super. Tak jo, Vítě, moc děkuju, že jsi teda nakonec přišel a pojďme na to, nezdržím tě dlouho. Chci se tedy zeptat, ty si teďkon máš za sebou vlastně kurz automatické kresby, takže moje otázka, co tě motivovalo k tomu vlastně do toho kurzu vůbec vstoupit? No, popravdě, abych ti řekl, asi bych tady nechtěl mluvit o nějaké motivaci. Samozřejmě, jak jsem třeba psal do nějakých komentů, tak mě doslova fascinovalo ta kresba jako taková. Když jsem tě viděl, hodně mě to zaujalo a nechci říct, že to byla nějaká motivace, ale přemýšlel jsem nad tím. Je to vlastně o tom, že já a občas všichni lidi děláme nějaké věci, které si vlastně tak nějak neumíme vysvětlit, děláme je podvědomně a myslím si, že tohle rozhodnutí přišlo úplně zevnitř, že to bylo takové to rozhodnutí, prostě jdu do toho a nebyla tam potřeba nějak si to zdůvodňovat nebo motivovat se na to. Aha. Je to taková věc, něco jak když se třeba v životě rozhoduješ, s kým budeš. Taky tam neprobíráš ty klady, zápody, důvody, prostě najednou to přijde a ty do toho jdeš a ono se potom ukáže, k čemu ti to bylo konkrétně. Takže asi nějak podvědomě cítím, že automatická kresba by měla být mou součástí a už částečně nebo skoro úplně je a beru to jako prostě něco, co mělo přijít, co se mělo stát a je to v procesu. Takže výborný. Tak. Skvělý, takže ty jsi vlastně vyslyšel tu svoji intuici, která ti řekla, to je skvělý, do toho jdi. A pak jsi teda byl v kurzu a jaký to pro tebe bylo? Přišlo ti to srozumitelné, jak se vlastně ta technika, jak ji tam vysvětluji v těch videích, všechno si to pochopil, jak to hodnotíš ten samotný kurz? Já bych to řekl, že ten kurz jako takový, nebo vůbec ta automatická kresba je hodně o té intuici. Takže pokud jste člověk, který jako spoléhá na tu intuici, má ji v sobě, ta intuice vás nějak vede životem, tak ta automatická kresba, to naladění se na ní bude o to snazší. A v podstatě, když mám hodnotit ten kurz, nějakou jeho strukturu, nějakou výuku, tak já bych řekl, že se mně tam strašně líbí tvá podpora, že ty do toho dáváš strašně sebe. Jo, prostě nedíváš se napravo, nalevo, ty tam dáváš to srdce, nemáš tam vůbec problém se doslova nějakým způsobem oddálit, ukázat sebe, svoje nitro. Je to strašně takový milý a příjemný, ta podpora. Je v tom hodně citu a lásky. Za mě je to moc krásný. A kdybych měl zhodnotit jakoby tu praktickou část, to samotné kreslení, tak prostě pokud to ve vás je, tak to berte něco jako, že je to dar a vy máte možnost to rozvinout. Jo? Není to o nějakém učení, biflování, není to o nějakých poučkách. Ty pravidla tam jsou velice jakoby jednoduchá, srozumitelná a je to spíš o tom cvičení. Je to o tom cvičení a o tom vlastním směřování, o té cestě, o té intuici. Asi spíš ty slova jsou zbytečný. Se to třeba, koho to zajímá, tak se podívat, jak ty ukazuješ automatickou kresbu a opravdu, jestli to ten člověk tam má, tak to přijde. Tak Jestli to má ucítí. dělat, tak to ucítí, přijde to a tam to rozhodnutí asi by nemělo být nějaké bilanční, jako k čemu mi to bude, nebo budu se tím živit, ale jestli tohle to máte dělat, nebo kdokoliv, nebo já, tak to prostě tam bude a půjde to.
Asi Děkuju moc. takhle. To si řekl moc krásně. Děkuju za pochvalu. Je pravda, že do toho dávám srdce, já to ani jinak neumím. Jsem moc ráda, že to tak vnímáš, že to si to rozeznal. A tak, jak jsi zmínil, je to teda, tenhle kurz je určený pro ty, kdo se s tím chtějí vlastně seznámit, tak aby mohli dělat si pro sebe autodiagnostiku. A nese název automatická kresba jako cesta k sebepoznání. V čem konkrétně pro tebe tedy teďkon je ta automatická kresba jako nástroj k sebepoznání? Jak třeba praktikuješ teďkon? Jak ji používáš v každodenním životě? Co si testuješ? Popravdě, když já teď asi vynechám tu stránku toho osobního použití, ale popravdě mě spíš jakoby strašně naplnila jakoby ta výuka, to, že mi to jde, jakože já mám ten dar, mám tu schopnost prostě takhle komunikovat nahoru a že mi to funguje. A já tam cítím jakoby obrovskou vděčnost a tu pokoru za to, že já jsem ten, kdo tohle to může používat. Mm-hmm. To je teď to, co mi přichází a to, co mě naplňuje. Vlastně ta vděčnost za tohleto, že vůbec jakoby s tím můžu pracovat. Mm-hmm. Takže to jsou teď ty aktuální pocity nebo po dobu toho kurzu a zase můžu jen děkovat nahoru a třeba i tobě, že mi to jde, dovolím si říct, velice snadno a intuitivně, že tam aspoň zatím nemám v tom žádné bloky nebo nějaké větší potíže. Mm-hmm. Ty Takže máš výhodu. tohle bych chtěl tomu říct. Děkuji. Mm-hmm. Ty máš výhodu v tom totiž, že jsi docela intuitivní a už jsi byl i před kurzem, jak jsi říkal, ta kresba jenom asi tu intuici ještě prohloubila a asi jakoby zlepšila. Přeci jenom nám ještě prozrať, jak teda prakticky tu kresbu využíváš, jestli tak třeba, jestli si testuješ, já nevím, jako třeba říkala Jana, tady teď, co je naše i v Mastermindu, spolužačka tvoje, tak říkala, že si testuje třeba různé potravní doplňky, nebo když je nemocná, tak si testuje, už je to na antibiotika, nebo to zvládnu s bylinama, jo, že tak jako prakticky to taky děláš, anebo jenom čistě z nějakých jako duchovnějších záměrů k tomu nahlížíš? Já k tomu nahlížím tak, že pro mě je třeba výborný otestovat si ten svůj vnitřní systém, umět si ho nakreslit a i když třeba intuitivně vím, kde je nerovnováha, kde je nějaká nedostatečnost, tak ta kresba mi to potvrdí, takže tam vidím to použití pro sebe a dál to testování jakoby můžu upřesnit, rozvinout do těch oblastí, kde chci, zeptat se tam, kde chci postupně a dojít k nějakému řešení. Takže je tam u mě je to používání, jak třeba u tebe v Aluně, že si vytestuju svůj systém, svůj stav a tam se ano, ne. Takže tohle je zatím to moje praktické používání, ale zase, jak jsem říkal, já k tomu přistupuji s takovou spíš jakoby pokorou a úplně nechci říct, nejedu v tom každý den, nemaluju si každý že bys den. Si testoval každou blbost v úzovkách, jasně. Nedělám tohleto, spíš to beru jako něco takového vzácnějšího, nakládám s tím opatrně a tam, kde vidím, že třeba nesahá ta moje intuice nebo ten můj rozsah, tak potom použiju tu kresbu. Výborný. A ty jsi se v Mastermindu, protože ty jsi teď i v pokračujícím Mastermindu si zmiňoval, že jsi právě i testoval, že ti vyšla někde si viděl nerovnováhu ve svých čakrách a pak jsi i testoval, co pomůže a aplikoval si to, nebo vlastně jsi nějakým způsobem si to dopřál a pomohlo to, viď? Jakože opravdu vyšlo to, co jsi vytestoval, že pomůže, tak pomohlo, viď? Tam šlo samozřejmě o kombinaci té automatické kresby i nějaké mojí intuice. Začal jsem praktikovat s kameny, nebo konkrétně
tak intenzivně s jedním. Mhm. A pomocí kresby jsem se vlastně dostal ano, tam jsem se Mhm. dostal ano, že mám mít kámen, že s tím Ano. mám praktikovat Mhm. a zase dál jsem tomu nechal volný průběh, tam byl velice takový hezký příběh, kdy ten kámen ke mně jakoby přišel, nehledal jsem ho úplně, potkali jsme se, dá se říct, na půli cesty a začal jsem s ním praktikovat a funguje mi to velice dobře. Takže ano, tady ta kresba k tomu dopomohla. Perfektní. Tak jo, to je skvělý. Ještě taková třeba poslední věta. Co by si doporučil těm lidem a třeba i mužům, kteří o tom uvažují? Já už teď jednoho muže v tom navazujícím dalším kurzu mám, ale přece jenom, co bys doporučil obecně, ať už ženám, mužům nebo mužům konkrétně, pokud o tom uvažují, jak bys to prodal? Jak bych to prodal? No, podívejte, já mám i zkušenosti s obchodem, já jsem Aha, třeba prodával víno a vidíš to? Jsem neviděla. když těm lidem se to zdálo třeba drahé, jako nebo nevěděli, říkám, no, tak to zkuste, třeba to bude nejlepší investice vašeho života. Wow, Takže a přitom tak šlo to je dobrý. třeba o Přitom pohárek šlo o víno. vína a někdy se z toho někdy lidi řekli jako wow, Mhm. to mi láhev. To je hodně A silná prodejní věta, wow, tak to je dobrý. samozřejmě, když se člověk podívá, když už teda k tomu chcou lidi přistupovat jako věcí toho třeba chladnějšího kalkulu, tak ať si řeknou, co za ty peníze můžou mít. Mm. Jo? A Mhm. pokud si představí nějakou věc v té hodnotě, tak můžou zjistit, že ta věc je velice spotřební, pomývá. Mhm. Tohle to je prostě, bych to třeba přirovnal, jak když si uděláte řidičák, trošku jako hodně v Mhm. uvozovkách, Mhm. Mhm. vám zůstane. Mhm. Jo. A pokud tam někdo cítí se nějakým způsobem nejistě v tom, nebo já si myslím, že ti lidi se tě můžou zeptat, ne, jestli vůbec Mhm. to pro ně je. Můžou se určitě zeptat a samozřejmě to můžu vytestovat. Jo. A máš pravdu, že je to investice do vás, je to vaše investice, do nějakého vašeho seberozvoje. A ještě tak prakticky, abych zmínila, učíme se o významech konkrétních barev, čaker a o tom, co to může znamenat, když je konkrétní čakra v nerovnováze, jak si to můžete sami vytestovat, to znamená, jak můžete sami sobě vlastně udělat diagnostiku, zjistit, co se ve mně děje, ale hlavně taky, co můžete udělat pro okamžité zlepšení vašeho stavu. Takže vy, když zjistíte potom, no to se naučíte velmi jednoduše, ať už testování ano, ne, procenta, jak vypadá nerovnováha, jak vypadá prázdnota, jak vypadá blokace, tak vy si můžete i vytestovat, co mi konkrétní čakře teď pomůže, co mám řešit jako první. Dáte si různé varianty, taky máte ode mě vlastně e-book k tomu, kde už ty varianty máte vypsaný, co ta čakra má ráda, co jí harmonizuje a takhle vy si vytestováváte a potom praktikujete. Po celou dobu, jak už Vítě zmínil, tak já jsem tam k dispozici, to znamená, není to klasický online kurz, kde tady máte přístupy a hotovo, před natočení videa na star, ale je to o tom, že já tam jsem opravdu s váma, jednak držím to neviditelné energetické pole na dálku, ale také jsou tam ty živé kóly, jsou tam celkem 3 živé kóly po týdnu, kdy vy vlastně dostanete tu moji podporu, můžete se na cokoliv zeptat, já vám vytestovávám to, co vám vychází, ověřuju a tedy. Takže tak, aby jsme trošičku namotivovali a já myslím, že Vítě to řekl všechno krásně. A pokud budete mít nějaké otázky, můžete zase tady vkládat, jak už jsem říkala na začátku, příští úterý budu vysílat. Jo a ještě, jak jsi zmiňoval tu cenu, tak samozřejmě k tomu kurzu máte přístup dlouho, nebo dokud, vlastně je to facebookový kurz, jo, je to, i proto ta cena je příznivá, protože je formou vlastně přednatočených videí, kdy vám každý týden se odkryje nová lekce. Celé je to postavené
ve facebookové uzavřené skupině, do které máte přístup, dokud Facebook to bude povolovat. Jo, takže v tom je to taky fajn, že třeba jiný kurzy, co takhle já sama se vzdělávám a různě investuju, tak vím, že často tam i nemalé částky, mnohem vyšší částky, co jsem už dělala, tak tam jsem ten přístup prostě třeba měla jenom na pár měsíců, nebo no tak po roce a čau. Jako když si ho chcete prodloužit, tak tady zaplaťte znova. Takže tohle mně přijde takový zvláštní, když si něco koupím, abych to ten přístup omezovala, takže to nedělám. A je to poslední opravdu šance za tuhletu cenu, protože já teď předělávám web a příští běhy už chci, aby byly v členské sekci na mém webu, což zase znamená větší, jako kdyby práce s tím, samozřejmě to bude profesionálnější a tedy, ale taky s tím budou větší náklady, takže ta cena toho kurzu bude už úplně někde jinde. No a pokud přemýšlíte o terapeutickém kurzu navazujícím, už tady mám spoustu poptávek od lidí, tak ten předprodeji vypadá, že bude okolo 45 000, takže potom to už je úplně jiná částka. Samozřejmě to bude certifikovaný kurz a to už vlastně tam budu chtít, aby ty lidi opravdu se mohli o tu techniku opřít jako o jeden ze svých pracovních nástrojů. Takže to by bylo k té ceně, což si myslím, že je taky důležitý říct. Víťo, dám ti ještě poslední slovo, pak už tě propustím a je tady ještě něco, co chceš k tomu kurzu, co by si chtěl zmínit, říct, pozdílet, než se úplně rozloučíme? Klidně vám řeknu třeba těm, co tam uvažujete o tom kurzu. Podívejte, tam je opravdu to pole jakoby široce otevřené i v tom, jak vy to budete využívat. Takže pokud vy tam budete aktivní a tu Argis bombardujete 50 dotazy denně, tak ona vám je zodpoví. Pokud tam budete pasivní, nebudete se ptát, tak vlastně tam jde o to, jsou to vaše peníze, kupujete si tam nějaký prostor a jde o to, jak ho využijete. Přesně pokud tak. ho chcete využít jakoby naplno, dát tomu maximum, tak prostě tam opravdu tu šířku máte. Není to, jak když jsem použil ten příměr té autoškole, že prostě zaplatíte počet hodin, máte počet hodin, když vám to nejde, tak si připlať. No, tady je to o tom, chci to využít, třeba mám tam rezervy, tak tam máte ten prostor do toho jít a máte tam tu podporu. Což za mě je to sympatický a jak říkám, je to na vás, jak do toho půjdete, kolik z toho vymačknete. Přesně tak, úplně úžasný. Doufám, že jsem ti teď moc nezavařil. Ale... Ne, vůbec, naopak, protože přesně proto já tam jsem. A já jsem na to nažhavená, na ty dotazy, to je přesně jak jsi řekl, oni si to zaplatí, to, že tam budu, že tam jsem s nima, tak je dobrý to pak využívat, no. Jo, nebát se opravdu to využívat. A jakýkoliv dotaz je fajn, i když vám může znít blbě, prostě zase to může být přínosný pro někoho ve skupině druhýho, jo, takže dotazy jsou super. Skvělý point. Tak jo, Vítě, já ti moc děkuju za tvůj čas. Popřeju ti hezký večer. My se za chvilku uvidíme ještě na mastermindovém callu. Vám přeju hezký večer a příští úterý živá ukázka kresby a potom pozvánka do kurzu. Tak jo, mějte se fajn zatím. Naschle. Díky, měj se hezky. Pa. Ahoj.